Takže čau lidi, zdraví vás Fetony a vítejte u mého prvního dílu ze hry Minecraft. A dneska to bude Minecraft single player. Feton. A bude to hra o přežití. Tak, bonusová truhla vypnem a vytvořit nový svět a můžeme hrát. Omlouvám se, mám otevřené okno, práskají mě dveře. Tak co, jdem. Výborně. Je zrovna pod vodou, tak to je bylo dobré. Tak, tady si vytěžíme dřevo, aspoň, že jsme někde u stromu teda, no. Jinak je to fakt můj úplně první díl. Tak doufám, že se vám video bude líbit. Můžete mě do komentářů napsat, jestli vám točí dál, nebo jestli mě to nejde, nebo jakou hru mám točit podle vás. Stačí napsat a já řeknu. Nebo rozmyslím si to a odepíšu vám. Uděláme si krumpáč, toto dáme sem. Jinak doufám, že má Peacewood, dáme si to na Peacewood. No to je jedno, to tady můžeme ještě nechat. Jdeme najít nějaký ten kámen. Tak pojďme, kde je ten kameň? Tady je kameň. Natěžíme si už železo, no tak to je dobré, to je super. Doufám, že mě slyšíte dobře. A železo se netěží, já jsem blbec. Tak ale pojďme, dělej, Fetony, dělej. Uděláme si zrovna hned kamenné nástroje. No co dělat dřevěné, že jo? Když hned najdem kámen. Kolik tady toho železa je? 2, 4, jo. Takže 4 železa už máme, no. Tak to je super. Kamenů už taky máme dost, jenom dotěžíme ten krumpáč. Mask. Výborně. Jdeme zpátky na vrch. Nebo nahoru spíš, teda no. Uděláme si kamenné věci. Meč. A sekiru. Lopatu zatím nepotřebujeme. Kde jsme měli tu díru? Kde je ta díra? Kde je? Tady. 1, 2. Tak se spletli jich tady 6, 7. Tak asi 7, no. Tak já teda umím počítat, no. No co už, no. Hlavně, že to železo máme. Máme si crafting a musíme se na nějaké jídlo, protože už mě ale dochází. Jdeme teda najít nějaké to jídlo. Tam vidím horu, tady je láva. Hele, králík. A malinké necháme. Nehoř. Jinak, jak jste si mohli všimnout, tak mám textur, to je jedno.
Prostě mám takovou lepší grafiku díky textur packu. No a už nemám jídlo, no. No aspoň, že velký králík. Počím, milášku. Milášku. Mask. Tu máš. A máš to. Už bychom mohli najít nějaké uhlí. A ty seš malej. To nám nepomůže. Jeskyň. Tak dobré teda, no. Tady si uděláme pec. Skneme ji sem. Dáme tam toto pec. Se jenom podívám, hudbu zaple. Už tady slyšet. Ano. A uhlí, super. Dobré. No, tam už nepůjdu. Chvíli se tam sem vrátím, ale už potřebuji ale to maso. No dobré, už je jí pečené. Hodíme tam toto. Sníme vařenýho králíka. A jdem tam. Dobré. Pojď, jdeme. Jo, doufám, že tady nejsou žádní mobové, jo, tam je to asi dobré. Jinak mob jako příšera. Ale to určitě víte. Tak jdem se teda podívat tam na vrch. Co je tady? Iron vezmem. Tak, máme iron. A tady už jdeme ven. Jo, ukaž. A furt žádný jídlo. Jo, to jsme jenom takto prošli. Tak to je dobré teda, no. Uděláme si další tyčky a uděláme si už iron věci. I když jsme ani nějaké věci nepoužili dřevěné, tak přesto si ji uděláme už. A už je tam zombík. Zombajs. A už aj pavouček. Mask. Au. Dobré. Už jsou mrtví. Dobré. A už nám zase dojde jídlo. Už mě to štve. Já se tady docela bojím. Jako jo, tak já už si tady vezmu ty věci. A radši půjdu někde schánět tu potravu. Kýra, lopata, tak, kámen. Tam je, myslím, džungle. Tam džungle. Králík.
Super. Tak ho zrovna zabijem. Výborně, zase 2 malí. Ovce, tak aspoň, že už budeme mít postel. Ne, není tam džungle. Dělej. A vlastně z ovcí se taky od té nové verze dostává maso, že jo? Tak to je teda super. Já si vylezu tam na strom. Uděláme si tam taky jako na první noc tam přespíme. Tak. Jo, sem dáme pec. A krafťák. Sem dáme opít to maso. 6 mýva. A pardon. Hergot. Omlouvám se. Už by to mělo být dobré. Postel dáme. Jo, vlastně ještě není noc. Najíme se. Máme na čestku, jo. A vyhážem to tam. Toto si vezmem, toto si vezmem. Tady potřebujem. I toto si vezmem. Ano, to bude všechno. Já si udělám ještě jednu pec, protože to peče hrozně pomalu. Jak se to tam dával vlastně? To je jedno, já udám sem. Tak a už se jdeme vyspat. Výborně. Je ráno, krásný den. Já si tady udělám jako takové schody. Mask. Tak. To rozbijeme nahoře. A dáme sem kobl, to trochu vypadá. Jde se ještě někam podívat na nějakou jeskyni. Čekat, já si jdu zapamatovat, co.